Máte za sebou zápas Třebíči, dokázali jste po 4 prohrách v řadě zvítězit, tak jaký je to pocit zase vyhrát? Je to skvělý pocit, jo. Těch proher už bylo hodně, já si myslím, že na čase začít vyhrávat, odrazit se z toho dna, jo, a byl to parádně odmakaný týmový výkon, jo. Takže asi takhle. A čím jste podle tebe Třebíč přehráli, kromě gólu? Hráli jsme jednoduše, jo. Samozřejmě hlavní bylo to, že nám padlo hodně gólů, jo, z naší strany, ale hráli jsme jednoduše, hráli jsme dobře systémově a makali jsme jako tým, odbránili jsme oslabení, jo, a to bylo super. A ten výsledek vypadá jednoznačně, dá se říct, že vás Třebíč něčem potrápila? Určitě, měli výborné ty přesilovky, i v 5-5 to bylo vyrovnaný celý zápas, jo, tam říkám, odmakali jsme si to, jo, myslím, že zaslouženě jsme vyhráli, ale určitě to nebylo jednoduché utkání. Říct k výkonu Romana Málka, protože tam pochytal strašně moc střel. Chytal fantasticky ve druhé třetině, já si vyvouzoval teďka tam zákrok, ten si vyhodil obě dvě ramena, jo, a stejně ten pochytil, že naprostá paráda, fantastický výkon od něj. To by se podařilo dát první gol sezóny, tak jak moc velkou radost z něj máš, obzvlášť když jsi vlastně dnes dostal důvěru a splatil si. To je to super pocit, tak po takovýhle pauze, co jsem měl, po nějakých 6-7 zápasech, byl jsem extrémně namotivovaný, jo, a šel jsem si zatím od prvního střídání, jo, ne zatím teda, aby dal góla, jo, ale celkově, abych pomohl týmu a nějak jsem za to byl odměněný asi, no. Jak moc vám tahle ta výhra může pomoct směrem k dalším zápasům, protože přece jenom jste pořád v tabulce poslední? No tak máme se od čeho odrazit, jo, určitě důležitá výhra, porazili jsme tým, který je vepředu té tabulky, jo, takže říkám, byly tam super věci, jo, od toho se odrazit dalších zápasů.